Hej, kde to jsme, kluci? Nevím. Ale mali by sme tak kde nájsť nejaký bareček, pretože začína byť noc a večer je zima. Tak si vydáme asi tam tudy. Hej, bareček. Tím vypadá celkem čistý. Asi neodostavěný, nevím. No nemá strechu, takže Takže radši se vydáme přes les. je prázdny. Nikdo tam není, jo? Hej, tam je nejaký obchod z dreva? Čo? Moment, v jakej sme vlastne tým pádom dobe, keď je obchod z dreva? To nevím. Možno tu kde by takto mohol byť. Mohli bychom si něco typnout. No, mohli. Počkaj, moment, tu dačo... Hej, Ano? truhla. Jedlo! Brusí Každý si vezmete... peníze. Musíme to zobrať na stejno. OK. Ja mám u seba dosť. Voda. Dobrý, tak jdeme. Zdravý kuře tam asi nechám. Tak jdeme, vydáme se spod tady k té cestičce. Hej, ja u seba mám ešte vlastne dáke peniaze. Jo, ale pojď. Tak to je fakt. Tam něco je. Moment, musím sa napiť. To je nějaká obrovská budova. A naviac kameňa. Kto má budovy z kameňa v takejto dobe? To nevím, a ještě je krb. Toto není krb, to je tábor. Moment. Přineste pusy, já už mám hlad. Tak zakopej. OK. Tie dvere boli asi uvoľnené. To je jedno, jdeme. Dobrý deň. Tak potřebujete... Dobrý. Chcete? Chceli by sme sa opýtať, v jakej sme dobe vlastne? 1966? Děláte si stránku? To sme No, nic, vypadá to, že máme asi zima, pojďte rovněž ty vole zase ty dveře. No nic, jděte nahoru. Moment, ja mám tie dvere zdvihnem. No. Furt lepšie než nič. Já to nějak ještě upravím. No nic, teď si jděte nahoře, máte postavit, teď si jděte lehnout. Ďakujeme. Děkujem. Záchody verejné, mám taký pocit. Spím hore. Tak já tady... No, Tak já pod tebou. no nic tak dobrou. Dávaj pozor, niekedy si, keď spím, ucvrknem, takže dávaj. No, ještě vstavit, ještě vám tady chci dát asi tehle, tady máš. Tak, My máme jedlo. Ne, to mi je úplně jedno, prostě si to vemteč. Já, dobrý, tak nic dobrou. Dobro. Když už se vrátí, už mám celkem hlad. Už jsem tady, Tak. takže tady máš steak a chleba. Ja u seba ešte mám steak. Tady máš Chleba. rybu a co bys si chtěl, jabko nebo kuře? A asi kuře. Tak jo, tady máš kuře a tady Nie, máš... nemusíte dávať, ja ešte mám u Ne, seba. dobrý. Tak pro chuť. Ďakujem. Já jsem se jedl ještě. To si trošku ohřeju. Ja som ti to Pavej zobral. chleba. Ja si ohrejem tú rybu. Jam. No nic, tak, hele, není tady nějaký obchod s nějakým prostě zbrojím a tak dále? Počkejte, tady by... Ale však ja som videl... Tam jde obchod. Čakajte, idem nám kúpiť veci, mám u seba peniaze. Dobrá, No okej. měj se. Jestli chcete, já vám něco dám, jestli potřebujete, já mám dost zbroj. Co No, potřebujete? No nějaký ten meč na nějakou tu... Jo, počkejte, něco mám u sebe. Tady mám u sebe zrovna meč, ten si vem. Ano, já můžu jdu na lov. Aha, a tady máš ještě luk a šípy. Jo, děkuji. A No, dáme. a ty taky chceš nějaký věci? Jo, když tak jo, taky. Už mě bolí nohy, sakra, musím už jít domů. Nebo spíš. To je jedno.
čau. Čus. Jinak mé jméno je Jacob. Já jsem Michael. A ulovil jsem to jsou moje šípy, pardon. Tady Dobre, chalani, ja som kúpil nám luk. No, dobrý. Šípy musíš házet. jo. Moment, ja som nám kúpil luky a vy každý už máte luk? Já jsem je vyzbrojil. Sakra! A já jsem tak našel několik slepicí. No tak ten luk spálim rovno. A ja som našiel príľbu. Doufám, že jste ruky nespálil. Ja mám ešte pri sebe dve. No nic. Jo, tak mi jeden dej, já ho uložím. Já si jdu lehnout. Jo, tak. Hej, Máte tady a ja som si další. našiel príľbu. Pojďte, nebo spíš, já jdu. Halo pane, tady máte další syrový Co? kuřata. Jo, tady, jo. Ježi, vy jste to dostuloval? Hej, mne sa podarilo nájsť príľbu. Jo, no nic, já jdu dobrou. No, Ale- dobré. Dobrou. Dobrou. A Já tady si dám všechno dolů. zasíná. Dneska jsem dole. Tak nic, jdu dolů. Tady tady připravím ty kuřata. Takže tady Díky. kuřata, tak. Počkajte, ja som si zabudol ísť pre svoje oblečenie. Jo. Tak a tady jsou ty vole. To No, takže tady a tady. A můžeš si to sníst. Jo, vem si to. A pak tady máte ještě jablko. Skúste typovať, aké som mal včera šťastie v obchode. Pozrite sa na mňa a skúste hádať. Dobrý. Já to ještě zachlastám. Ja mám vlastne tiež piť, ja som docela smerný. No nic, dneska asi by... Ja idem na rybáčku, tak čakajte, hneď vedľa. Jablko staré. Jo. A, Nemám sakra ten prúd. no a jinak se chci zeptat, vy to tady velíte? Pane Michaele. Vstávej! Vstávej. Vstávej, Co je? vstávej. Jinak ty to tady jakoby velíš. Co? Tomu No, to? tady všechno. Co? Jo, to je všechno moje. Proč? Jen tak. Tak jo, můžu ti něco říct? Mhm. Zdechni! Nic si jo, jinak, počkej, zabil jsem ho kvůli tomu, že teďkom to tady velíme my. Jo. Jinak, jo, hele, počkej, dobrá zpráva, zabil jsem ho to, že to tady velíme my. Aha. Dobre, už som chytil pár ryb, potom vám ich rozdám, ešte trochu pochytám. Ok, tak my jdeme prozatím dovnitř. Dobre. No nic, tak já zapnu televizi, počkej. OK. No, tak to nejde. No nic, tak já se jdu podívat, jak si vede. Jak si No, vede. já se podívám, co on má na vyrabování. Já jsem víte, horolezec, ale chtěl jsem se zeptat, jestli pro mě nemáte prostě nějakou práci nebo a tedy. Ja by som pre teba jednu mal. Ulov tu 5 ryb, ktoré sú jedlé a dostaneš peniaze. OK, no. A peče, jo, dobrý, takže jdu na to. Ano, Takže kolik? 5, ale jedlých. Nie to tu na čo som ju tam zachytil. Takže jdeme na to. no tak běž, pojďte. Koukal jsem do jeho čestek. Má toho tam hodně málo. Jo, jinak Jacku? Až to uloví, tak ho zabijem, jo? Ne. Čo, nikdy nevieš ako... Moment, kde ste vlastne dali mŕtvolu toho? Hej, on má chladničku komplet plnú. Jakže tam nič nemá? Tak, dobrý, Do ledničky jsem se nedíval, já se Co tady díval, máte, no? Takže kam to mám dát? Tady. Mne. No. A prut. Dobre. Jo, promiňte, na to jsem úplně zapomněl. Tak. No, tvoja odmena bude 10 zlatých, jedna fľaša vody a steak. Jo, děkuji. Nemáte pro mě ještě nějakou práci? Zatiaľ nie. Aha, tak
Kdybyste nepotřeboval něco natěžit nebo tak mi řekněte. Ano, Dobré. my vám prozatím máte Zatím. ubydlení? Cože? Máte ubydlení. Děkuji, no já půjdu asi zase těžit tady nasle, já pak přijdu. Děkuji. Dobrý. Počkejte. Pojďte za mnou. Moment, čakaj. Musím ti dačo povedať, ale osobne, potajomky. Zostaňte na chvíľu tu. No. Ty ho vážne chceš zabiť. No, až uloví něco víc, tak možná pak. Uvidíme. Pojď. Nie. No už jdem, no. V tom byte by si mohol bývať, ale nevieme. Ako máš tam aj postel, aj truhu, môžeš si tam topu. Klíčky ti dá. Jasne, moment, musím ich najprv nájsť. Kde som ich zase strkal? A vlastne tu je kľúč aj s menovkou. Tu máš. Děkuji. Pokud uděláš něco blbý, no tak si mě nepřej. Asi všetkých, nech si nás nepreje. Tak zatiaľ dovi. Dobrou. Doviděnia. A večer. Hej, počúvaj, ja by som ho nezabil, ako, veď nám nič nespravil. Když tak bychom ho popravili, kdyby něco udělal blbě. Iba počúvaj, iba keby bol agresívny a chcel by na nás zaútočiť, tak vtedy. Jo. Ježiš. A zbrojení jsme všichni. Takže tak. Hej, Roberte, mimochodom v tom šope je moc milý predavač. Roberte. No, a radši nic, ale já mu, počkej, někde jde, já jdu sledovat. Hej, pojďte! Hej, kam jdeš? Co je? Já jsem říkal, kam jdeš? No, jdu natěžit, no. A co? Tak se ani nehýbej, pojď za mnou. Hele, jestli mě chceš zabít, tak jsem ozbrojený, takže se opováž. No, na tvojom mieste by som tu zbraň radšej zahodil. Asi nějak tak. No takhle mír, jo? OK. Ale teď to hlavně sundej, protože, ne, víš co, kdo ví? Dob- Ty mrtko, Jau, to máš za to. jau. Co si o sebe myslíš? Tak, Moment, vezmime tie veci. já jsem ti to říkal. No fuj, mám jeho hlavu. Dám ti jeho věci. Tak tady je máš. Díky. No nic, tak jdeme asi dovnitř. Hej, a mimochodom mám ten kľúčik od toho bytu. Jo, super, snad už nikdo nepřijde. No, hej, co je to? Všimnite si ten mesiac, on je taký divný trochu. To rychle, jdeme dovnitř. Hej, a keby sa na nás smial. Kurva. Aha, co na ty si vzal?